Ahoj lesníci. Ahoj. Kam pak kráčíte? Dnes jdeme navštívit Bobeše. Chce nám ukázat něco zajímavého. Co pak to asi je? A všichni jsou už tady. Ahoj lesníci. Ahoj Bobeši. Co si nám vlastně chtěl ukázat zajímavého? Tohle. Dobré jídro. Přinášíme zprávy. Rozhodl jsem se ode dneška vydávat noviny. Noviny? Opravdu? Ano, se píšu všechno, co se stalo v lese a pak si o tom může každý z vás přečíst. Nejdřív musím zjistit, co se kde stalo. Takže, co pak jste všichni dělali? Spinkali. Povlík říká, že spinkal. Pak jsme se nasnídali. Lesníci se nasnídali. A přišli jsme sem. Lesníci přišli sem. Výborně. Kdo je další? Já jsem četla knížku. Knížku. Já počítal knoflíky ve své sbírce. Počítal. Co jsi dělala ty, Kýso? Jenom mrkala. Mrkala. Fajn. Teď mám všechny dnešní zprávy. Smím vám je přečíst na hlas? Ale Bobeši, my už ty zprávy známe. Byli jsme tady, když jsi je zapisoval. Vážně? No jo, byli jste tu. Jestli mám být upřímná, Bobeši, nejsou to moc zajímavé zprávy. To já vím, ale kde pak mám vzít ty zajímavé zprávy? Můžeš si je vymyslet. Zprávy si nemůžeš jen tak vymýšlet, Láli. Musí se opravdu stát. Aha. Já jsem právě zase mrkla. To se teď opravdu stalo. To nemá cenu. Žádné zajímavé zprávy nemáme. Pro pár neocelých zpráv přece stačí zajít na... Na lesníček! Lesní vrch má kouzel pár, co nám dneska přichystal. Z různých tvarů barevný svět, co bude z něj, se dozvíte hned. Potřebujeme získat pro Bobeše nějaké zajímavé zprávy. Já mám pro vás taky zprávu. Tohle je konec našeho příběhu. Ahoj!